Pěkné dobré večer, milí přátelé. My k vám dnes přecházíme z polského hanáckého lidového obnění. Víte, my hanácký, my jsme taková zvláštní sorta lidí. My nejenom, že máme svoje hanácký nebi, ale představte si, že máme hanáštěně napsanou svou hanáckou opěrou. Jak už jste slyšeli, jméno je si Jora a Manda. Slovo k této opěře, jak říkáme výbrž, napsal Josef Mauricius Bulín, převod kláštera na svatý Kubečko a Olomouca. A toto dílo zhudebnil Josef Bekárek, rektor na německým reálním gymnáziu EČL. Premiéra tato opera měla roku 1782. No víte, je to také teda strašná tragédia, ale protože kdyby měl to neslabší mova, a tož můžu říct dobře, no, že to dobře dopadlo. A tož nebudu až vás měl napínat, pojďme si nechat děje této opere zavít na hanácko jedino v polovice 18. století. Učinkovat vodu kostelecká věnica svatuška Tilšarova jako Manda. Magistr Jirka Vajzlu, učitelské jako Jora. Vysvětlovatou doprovázy, omělecké řezbář, mistr Miroslav Slostný Moravské. Magistr veškeré farmácie, Jodejfek Svobodu. Inženýr Jodejfek Otáhalu, kostelca na Hane. A odenář, tož ať to má přijít. Muzikanti naštěmovali. Nožní chodíko, napřed přejde Manda. Mando, Još. Thank you.
No.